Tady to je tábor na Trnávce. Neuvěřitelné místo. Teď to můžeme vidět, jak tady vypadá večer, když sluníčko bude zapadat. Tady máme kačeny. Krásně kdákají. Tady na zrovna letí kolem. Krásný rákosí. A šílenka přichází. Co nám poví? Čau, šílenko. Nazdar. Jdeš na rande se mnou? Jasně. No to je super, pojďme se podívat spolu do kamery. Jak je nám tady na tom táboře? To točíš, víš? Já to točím, no. No jak jinak. Je to vlastně krásně, tady, že jo, tábor, nebo čas tábora. Takže ať vidíte, že nám s večerním, jo, tábor. My vlastně nejsme důležití, že jo. Jo, nejsme.